Ahoj, protože podle statistik je stále mnoho, asi žen nejspíš, které mají zájem si vytvořit papírovou kabelku. A já jednu mám dodělávat, tak vám ukážu, jak já postupuju a ukážu vám nějaké vychytávky. A myslím, že se vám budou líbit. Takže začneme. Tady vlastně budu dodělávat ještě kus té klopy. Můžete si vybrat barevný papír z časopisu s novým a tak podobně. Já už jsem si nějaké papíry vystřihala z časopisu. Udělala jsem si nejdřív šablonu z tvrdšího papíru. Kdo má řezačku, tak samozřejmě je na tom líp, ale i tak toto dodělat stříhat nůžkama nebo potom ořezávat nožikem. Já jsem si zvolila rozměr, nebo mám už rozměr 7. Sice je to dvojnásobek, ale jsem přidala ještě 1 cm, a to z toho důvodu, že když to vlastně překládáte, tak ten překlad není úplně ostrý a ten záhyb vlastně pojme 2 až 3 mm. Takže na to, aby se vlastně nezmenšil ten čtvereček, tak jsem prostě přidala ten 1 cm. Takže nastříhám si papíry. Mám letící pásku. Já mám 5 cm, kdo má širší, může použít širší. A já jsem to vedle pobíváku dělala trošku jinak, že jsem to natáhla, držela jsem si to nohou a už mám. A jenom jsem vlastně pokládala tu barvu, kterou chci. Je docela důležitý, aby to tak nějak vedlo prostředkem, protože když se vám to dostane na kraj, tak se může stát, když se to pak přehýbá, že ta páska skončí přesně na tom uhybu. Což by nemělo být, mělo by to být aspoň půl centimetru nebo centimetr, aby to bylo schované. Tak to si pokládám stranu, kterou chci. Tak, když to mám příslušný počet, ono těch dílků je strašně moc. Těch větších kabelek si myslím, že až 500, já jsem to počítala, ale to přesně nevím. Ale je jich hodně. No tak. Tak, tak to nastříhám. Kde jsou ty kraje ještě slepený tou páskou, tak je dám pryč. Samozřejmě to zůstává na těch nůžkách, takže se to tak dá odstřihnout. A snažte se to opravdu dělat rovně. Já, jak jsem to měla, držela jsem tu pásku koleny a měla jsem to natažený a krásně jsem to pokládala, takže to bylo i vyrovnaný, protože podívejte se, že se to dá takhle schrnout. Což tohle teda nepoužiju, aby tam byly faldy, to nechci. Takže takhle, tady je ta šablona, kterou jsem si udělala. A u samotných čtverečků, kde budete potřebovat jenom jeden, jsem přidala ještě 1 cm. A to skládání vám tak ukážu. Takže začnu skládat. Tady je polepená část. Tady na centimetru je ta páska.
podíváte, kterou stranu chcete na vrchu, na polovinu, na čtvrtinu. Vkládám. Tak, můžete si dopředu složit ruky, jak se sami zvolíte ten postup. Já jsem to teď dělala, že jsem vkládala a hned jsem vkládala, abych ty pásky neměla víckrát v ruce. Složím na čtvrtinu. Tak, se skládají dva. Vidíte, že se mezi tím rozložil. Mám složený první dva. Papíry. Tak. A vidíte, že tahle strana je vlastně ze 4 dílů, které jsou dole otevřené. Vlastně na každé straně 4 a tady po 2. Takže si je vemu tou čistou stranou k sobě a dostanu první část. Otočím od sebe a vidíte, že zase je čistá strana. To vám to můžu ukázat. A druhá je vlastně, těch papírů je víc. Tak. Já jsem to skládala hned, protože, jak vidíte, ten papír, už vůbec, když je to z nějakého časopisu, tak je takový kvalitnější, silnější gramáž a s tou páskou je to takový hodně živý. Takže abych to nemyslela, zase vidíte, že jsem to složila a hned se to rozložilo, takže to hned vkládám. Takže zase si vemu, mám to k sobě otočené, tak někdo to tam zastrčí najednou, ale pokud jsou takový že tenhle není vlastně ukončený, tak je takový pohyblivý. Takže mám zastrčeno, otočím, vezmám pásku, vyberu si stranu, kterou chci, třeba tuto, takže půlka, čtvrtka, složím, hezká strana, do hezké strany. Druhá, můžete si pomoct třeba s tím větou. Co vám vyhovuje, zase otočím. Pokračuji, ještě teda dělám. Na stranu. A takhle. Zase ta ošklivá strana, dejme tomu, takhle. Ta čistší. Vložím. Vidíte, že se to ani nehne. Proti třeba jsem viděla videa, kde jim to teda hrozně lítalo. A přitom já mám centimetr víc, no. Je to vlastně i v těch záhybech a asi i v přesnosti, jak se to teda dává. Takže máme dvě, já už dál pokračovat nebudu. Dejme tomu, že tohle bude základna a širší bude ten proti kabelku a sem potřebujete vlastně jedno okýnko, jeden čtvereček. Takže já vám ukážu, jak jsem to vymyslela. Tady vám ukážu
to, jak je špatně polepená ta folie. Vidíte, jak jde, jakým směrem. Když to přeložím, tak v té černé barvě jsem to zvýraznila, a když to přeložím, tak tady je to v pořádku, tady je ještě folie víc, ale tady prostě kousek papíru. I když se to vlastně složí dovnitř, tak já to prostě nedávám. Takže čtvereček. Vemu si papír složený, ten je 15 cm, rozpůlím ho na půl a teď vám ukážu nejdřív, tak jak jsem to viděla, jak to skládali na internetu. Takže rozpůlili, složili, jako se vlastně skládá. No, není to vlastně složitý. Takže jedno a druhý. To jsem viděla v francouzském videu a vzniklo paní taková kapsička neuzavřená, což mi přišlo divný, a na jiném jsem viděla, že to sešívali. Tyhle růžky by byly u sebe, což mě přijde zbytečný, protože kdyby trošku se zamysleli, tak ten poslední článek mohli vložit tady do toho. Rozdíl je v tom, že tady to je vlastně se protahuje a je to otevřené. A navíc tady je teda horizontální a tady by mělo být vertikální, jako u ostatních. Mám trošku jinak, jsem to vymyslela. Zase vemu papír, rozstřihnu ho na půl. Hranama k sobě, abych začínala, abych tyto části schovávala dovnitř. Takže ani nehledám půlku, vlastně přiložím a řídím se touhle štíří. Takže přiložím, nepokračuji takto, že by mě to tady vypadlo, ale pokračuji nahoru, jednou, dvakrát, vidíte, že mám hrany zabalený a tady mě vznikne kapsička, do které vložím článek jedné části, srovnaný, a ten zbytek jde vrškem spodem, takže budu končit takto. Zase si udělám na jedné straně nebo na dvou růžky a strčím. Je taková těžká práce trošičku, ale myslím si, že to je pevnější. A protože já to tady mám uzavřený, u tohohle čtverečku je to otevřené. Tak, narovnám. A až to budu prošívat, tam bude víc možností prošívání toho dna. Tak vlastně já mám horizontální průchod a vertikální. Když to tady jsou dva horizontální. Takže potom, když se to prošívá dokolo, tak vlastně bude podle mě víc možností, i když tady u toho se to dá prošít vlastně tady tím touhle hranou. Takže to je
části tady u toho, nevím proč to tam šili, ten rok, když to mohli schovat. Tak a teď mám vlastně předposlední článek a ten má 2 strany. Tím, jak navazuju, a tady začátek, tam je vlastně jiný ten stav a tady taky. Takže zase použiju z 15 centimetrový kroužek, ale tam to vyjde asi o 3 cm míň, něco málo přes 3/4 a dělám to tak, že abych vlastně zpevnila ty kraje taky. Takže nasadím a tady v té části první to posichruju takhle. Provlíknu. Protože vlastně tam už půlka toho článku je a mám mít půlku, já používám vlastně 3/4. Takže takhle. Odstříhnu. No, když to vychází na půlku vlastně. Ale mohla bych vlastně nemohu posichrovat 2 části, když to zavírám. Druhá. Takže tady to vkládám mezi ten prostředek a zase pevný kraj na kraji. Tady ta strana vyjde přes to vlastně, jako se dělá tím, když se na půlku skládají, jak jsem to viděla na tom internetu. Tak a končím, tady to odstříhnu. Končím. Takže mám tu bučnici, takže jdu tato část. Teď vám ukážu složení toho jednoho čtverečku. A sice nejprve ze 16, ale já jsem nakonec zvolila, nebo můžete zvolit, a možná bych to doporučovala i na to dno, aby bude to, je potřeba, aby to bylo pevný, tak zvolit 18 cm. Takže to je 16, rozpůlím, takže na polovinu a uvidíte proč. Takže přiložím, budu se řídit této šířky, tady udělám malou ještě pomocnou takovou záklopku, posichruju to
a skládám. 1, 2. Už vidíte, že tady vlastně není ten úplný čtvereček, že to je ta půlka. Nicméně asi by to nevadilo, protože se to dál skládá. Takže složím, přetočím 1 a budu skládat do této části. Takže si udělám zobáček, ono bude trošku líp. Mám ze 16, to asi použiju teda na ten úchyt v té karabince. A teď je tady z 18 a to jsem rozdělila na 10 a 8 cm. Vemu si zase hranama. Kratší bude na této straně. Zase hrana. A sifruji to tak, že vlastně udělám celé. Nejenom část toho čtverečku, ale celé. A pak pokračuji stejně jako u toho jednoduššího. Přeložím 1, 2 do vzniklé kapsičky. Vložím, zatlačím, i když možná není úplně dobrý, aby to bylo úplně knapový, protože nebo delší, protože pak to v tom může trošku lítat, ale zase se to takhle musí narovnat a pokračuji dál. 1 a tady končím. Zase zobáček. Když to budete skládat, tak pak dostanete nějaký ten cvik. A tady. Takže tohle není obalený tou folií, takže to je trošku slabší, tohle je nadýchanější. Takže to jsou tyto. A ještě vám ukážu, to jsem zatím teda nepoužívala, ale přemýšlela jsem, že udělám sám trojúhelníček. A sice zase vám ukážu na internetu, jaký byl. Paní vzala nějakou dílku, asi těch 14, složila, říkala kousíček, že nechá, přeložím. A tady vlastně takový kousek, ale to střihne z té dílky. Toto se pak srovná takto a takto. Takže to je její. A já to budu dělat jinak. Jsem to vylepšila, takže mám těch 15 cm. Takže bych měla použít vlastně celý jeden, protože ne půlku z toho jako je čtvereček, ale potřebuji ještě na zasunutí, takže použiju celý jeden minimálně. Takže přeložím půlce a já nedám jenom kousek, ale budu to zasunovat, takže tady by měla být hloubka toho čtverce. Takže přeložím. Ale já to udělám tak, že tenhle vrchní, jo, ještě jsem vám zapomněla říct, že začínáte takhle to brano, ale otevření. Takže znovu přeložím ke čtverec. Tuto část vložím dovnitř, přeložím a zase dílka a vlastně vyjde celý. Takže nebudu to zkracovat a jenom si to na zkoušku přehnu a takhle zahnu dovnitř. A teď vám ukážu rozdíl. Když zatáhnu, to je můj
protože vlastně druhou stranu točený, takže tady se ani nehne. A to je ten z toho internetu. Takže je daleko pevnější a stabilnější. Zkusím ho zasunout. Takže zase tady jedna část. Vidíte, že to přesně odpadá. A tady jsou otvory. Druhý. Tohle už mám, asi jsem použila, nebo jsem si to skládala, zkoušela. Tak je takový už trošku pomačkaný. Tak a vidíte, že teda přesně zapadá. A neměl by se vyvlíknout, bude se samozřejmě i prošívat, takže to je takhle, tak jenom jsem chtěla ukázat, že to přetočení je takový stabilnější a i ta dílka těch koncovek. Ještě se vrátím k tomu trojúhelníku, protože když jsem ho našila, tak se mi zdálo, že je to slabý, ale já jsem si udělala takový pokus. Takže na čtverec podívám se, kolik obnáší papíru. Takže čtvereček je opravdu z jednoho papíru, takže z těch 15 cm. Čtverec. A teď teda z jednoho papíru vložím trojúhelník. Jo, vlastně tady. Takže vložím, mám spojený. Ta šíře toho vlastně čtverečku. Samozřejmě, když se pak kládá, když je rozdělený, tak nebude úplně na konci. Tady ty dva. Tomu, tak to ale nejde vlastně o ten trojúhelník, co to obnáší. Takže zase postřihnu a vlastně trojúhelník teda je. Články. Což logicky není správný, protože vlastně když na celý čtvereček je jeden papír, tak na trojúhelníček by měla být půlka, takže těch 7,5 cm, takže jako by to bylo málo. Takže to je trojúhelník z jednoho papíru. Čtverec z jednoho papíru. Teď jsem udělala pokus ze dvou papírů, takže na tom jiném to ukážu, složila jsem je dovnitř a skládám takto, takto.
stane, když to odložím. Tady je trojúhelník vlastně, tady bych tu část mohla odstřihnout tak vlastně jakoby navíc, když složím ty záložky. Takže tady vyjde trojúhelník a je to pak strašně silný. To znamená, že když to potom budu skládat použiju tady, už tu mám teda sešity, takže jsou tam ty nitě, takže se do toho špatně dostávat. To znamená vlastně tady přidám a tady do toho trojúhelníčku, teda do toho čtverečku. To znamená, že takhle ten čtverec nám bude o další vlastně 16 papírů. Tady jenom 8. Že to jsou složeny vlastně jsou o 4. Takže vidíte, jaká tloušťka to je. Nehledě na to, tak se vlastně tenhle ten čtverček vypoulí. Jako u toho náramku by to ani tak neladilo, ale tady vlastně by to byly ty čtverečky, jeden silnější, jeden slabší. Ale dalo by se to vyřešit tak, že aby ubylo toho zasolovacího materiálu, tak by se ta spodní část samozřejmě ty kraje u toho druhého papíru, který by byl vevnitř, by se o tu jednu část na každé straně vlastně pokrátily záložka a tady, že to je spoj, a tady jsou vlastně trojúhelníky a tady ta část. To bude teda ten třetí spoj, ten krajní a tyhle ty dva mají po těch dvou článcích. A dalo by se to vyřešit tak, aby to nebylo tak silné, že vložím vlastně, až budu skládat, tak vložím ten druhý papír, který z každé strany vlastně o tu jednu část krátím. A ten krajní spoj, který je z jednoho článku, tak tady bych to vystřihla, ne do kraje, aby to drželo. Možná by se to dalo přelepit ještě tou folií a bylo by tam vlastně jednoduchý spojení. Takže takhle. Na tu druhou stranu. Takhle. Takto. A tady vlastně, když otevřu, tak je ten jeden krajní, anebo by se dalo ještě vlastně oba články, tak by to bylo jenom kratší vlastně takhle. Takže ty spoje by byly jenom z toho jednoho papíru a tady taktéž. Takhle. Kdo by si s tím chtěl vybrat? Takhle. Tady je jenom jeden vlastně papír. Tady je dvojitě zůstane a tady ten přebyt až sem vlastně z jednoho papíru, takže tam by to bylo potom slabší. Chci to vyzkoušet, no. Už to mám sešity, takže tam jsou nitě a jestli to teda dovnitř, takže jde to i líp.
vypadá i na umach ta tloušťka správná. Takže jenom k tomu trojúhelníčku, no. Je to na vás, jak to zvolíte. Tak a tady je vlastně trojúhelník ze 2 papírů, kdy jsem ho odstřihla. Je to šíře cirka 10 cm, to znamená víc jak polovina. Z jednoho papíru jsou 4 cm, což je zase málo. Takže to je takové porovnání. No. Nejideálnější by byl asi tehle ten, kdy vlastně tu jednu část, kdy ji vlastně uvnitř tady odstřihnete vlastně jakoby celé 2 části, nejenom jednu, ale aby tam byl ten čtverec jenom jednoduchý a ty prostřední části to okýnko udělat. Takže takhle no. Teď vám ukážu spojení do kruhu. Já vám to ukážu na náramku. A ukážu vám nejdřív, co jsem viděla na internetu, jak to ukončujou, nebo jak to je tam ukončení. A tak jak to využívám já. Takže tak abych vlastně pokračovala, takže chci tyto strany, ale tady mám. Takže použiju toto, vyblíknu, tak viděli. Tak. Vyblíknu. Takhle vlastně využili. Další probíkly. Někdy to jde s nás, někdy to jde trošku tíž. Musí si s tím člověk pohrát. A takže to tady se má narovnat. Takhle to tam bylo. Ale tady vznikne otvor nehezký. Teda aspoň mně se nelíbí a tady taky. Takže já to dělám tak. A já si vemu čistý. Nebudu ho ani lámat, zkusím to takhle. Takže klasicky, jak děláme, vkládáme jeden, druhý, tady si to narovnám. Otočím, potřebuji to tady vložit. Takže teď pracujeme s tou stranou, kde jsou vlastně ty 4 části. Vidět. Takže to takové jako bylo střepený. A tím já to budu provlíkat. Můžete si pomoct takhle. Co povlíčat.
tím, že vlastně je ten začátek taky takovej pohybový, no, takže se musí srovnat. Tady se to vlastně nabízí zasunutí. Druhá část zase prostředkem. Dobré si dělat ten dobáček takový. A vrchní do této. Tak. Nevím, jestli jsem správně tady. Jo, tady. No, tak ne. Takhle. A takhle vidíte. A tento je prostředkem. Tak. Srovnám, je to pevný. Tady není žádná děura, tady taky ne. Je to vlastně všude stejný. Takže to je tak pevný. Tak jsme ušití. A budu šít vlastně tu plochu. Šiju to bavlnkou. Háčkovací křídle, dělám jich dvojitě, dávám. A pak vám ukážu to nastavení, dělám. Tak já se potřebuji, kontroluji si, jestli to mám položené dobře. Šít takto. Po jednom, dva. Takže takhle, dobře. A já se potřebuji dostat sem. Tak to udělám tak, že když nemáte stupňů koncem, tak použijte taky někdy v těch úzkých místech, než se dá vlastně tak, musíte použít špičku, ale jinak můžete vlastně takto. Takže já jsem tady a budu šít vlastně tu vrchní část nejdřív. To složení je tak, že se to střídá. Takhle, a už to můžete vytahovat tam. A takhle vytáhnete zase tento prostě. Se vlastně ukazuje.
jsem ten uzlíku. Sněhu spojí. Můžu udělat ještě jeden uzlík. Tak, teď mám trošku větší uzlík, ale krásně z toho doufám. Tak. No, teď už můžu šít. To dostanu sem. Spolu. Tak si třeba vyvlíknu, kde jsem začala. Bych věděla, kde mám skončit. Vlastně jedete po obvodu takhle si jede, jak jsou ty průchody. Ty kabelky to zakončuju, takže udělám zase v těch, kde procházejí ty nitě, tak udělám uzlík a snažím se jít dovnitř do kabelky a tam to zauzlíkovat a pak projet pár těch a ustřihnout. Jasně. Takže tam by se to nemělo vůbec párat. Jsme v konce. Tam vlastně bych mohla tady všinit. Tady tím, že nepokračuju ty řady, tak se může stát, že by někde mohla být vidět, ale asi nebude. Takže dělám 2 uzlíky. Jsem to nezašmudrká. Tak. A půjdu. Napěchnu to na ty spodní strany. Schované. Natáhnu, střihnu, končím. Tak jestli se vám to líbilo, ty postupy a vychytávky, tak se mě můžete odebírat. Budu ráda, ahoj.